Značka Hella zaujímá své významné místo mezi výrobci komponentů pro automobilový průmysl již mnoho let. Z původní manufaktury, kde se vyráběly svítilny a klaxony pro kočárové vozy, vyrostl automobilový koncern, který v současnosti zaměstnává přes 20 000 lidí na celém světě. Společnost Hella Autotechnik Mohelnice vznikla v roce 1992. Základní kámen továrny byl položen o rok později. První výrobek opustil výrobní linku v roce 1994. V uplynulém období prošla společnost nebývalým vývojem a zařadila se mezi vyhledávané výrobce světelné techniky. Navázala spolupráci s renomovanými automobilovými firmami z celého světa, ke kterým patří Volkswagen, Audi, Mercedes-Benz, Volvo, Renault, Scania a mnoho dalších. Hella má své vlastní konstrukční centrum a je schopna při vývoji nových produktů reagovat na nejnáročnější požadavky svých zákazníků. Za své vynikající výkony obdržela společnost mnoho ocenění. Je například držitelem ceny kvality výrobce automobilů Volkswagen. Je řízena v souladu s postupy certifikátu QS9000 a ISO 14001. Úspěšnost každé společnosti, velké či malé firmy, je poměřována mnoha kritérií, zejména však její výkonnosti. Nelze však podcenit ani právní předpisy, a už vůbec ne ty, které se týkají dodržování zásad bezpečnosti a ochrany zdraví při práci. Společnost Hella Autotechnik si vždy vážila svých spolupracovníků, vnímá je jako rozhodující kapitál a proto vytváří vhodné podmínky pro bezpečnou práci na všech pracovištích. Hlavní zásady stanovené pro systém řízení bezpečnosti a ochrany zdraví při práci. Udržovat shodu s právními předpisy, jakož i s dalšími kritérii, která nemusí být vždy právně závazná, ale společnost má zájem dosahovat vyšší úroveň ochrany pracovníků, než je stanoveno legislativními požadavky. Vedení společnosti má stanoveny odpovědnosti za oblast bezpečnosti a ochrany zdraví při práci a tím současně stanovuje cíle a úkoly k minimalizaci pracovních úrazů. Stanovením odpovědností jsou plněna plánovaná opatření, která zaručují důsledné plnění cílů, které jsou průběžně kontrolovány. Politika bezpečnosti a ochrany zdraví při práci je podporována všemi spolupracovníky, včetně zástupce zaměstnanců pro oblast bezpečnosti a ochrany zdraví při práci. Zásady obsažené v politice společnosti Hella jsou sdělovány všem spolupracovníkům prostřednictvím vývěsek, podnikového časopisu, školením a písemným sdělením a podobně. Vhodným způsobem jsou informováni zákazníci, dodavatelé a veřejnost. Společnost Hella klade zvláštní důraz na preventivní opatření a trvalé zlepšování na základě programů bezpečnosti a ochrany zdraví při práci. Tvůrcem úspěchu a kultury společnosti je každý člověk. Cílem je spolupracovník, kvalifikovaný, motivovaný, vědomý si svého podílu odpovědnosti za rozvoj společnosti Hella.
Společnost Hela vytváří pro realizaci politiky nezbytné materiální, finanční a lidské zdroje. Společnost Hela naplňuje své strategické cíle a tím neustále zlepšuje svůj systém řízení bezpečnosti a ochrany zdraví při práci. Jako nástroj pro prosazování svých rozhodnutí v oblasti bezpečnosti práce využívá a udržuje společnost systém řízení bezpečnosti a ochrany zdraví při práci. Systém je zpracován a certifikován dle zásad stanovených v normě OHSAZ 18001 a úroveň systému je každoročně ověřována certifikačním orgánem. Vrcholové vedení při své práci dodržuje svůj závazek a způsob řízení bezpečnosti a ochrany zdraví při práci s cílem minimalizovat rizika na pracovišti.